Ahoj Frexic Family, vítám vás u druhého dílu ze série FNAF v Minecraftu. Chtěl bych všem extrémně poděkovat za ohlasy u prvního dílu, vůbec jsem nečekal, že to takhle vybuchne. A taky jsem udělal Discord server ohledně mého YouTube kanálu, budu rád, když se napojíš, odkaz máš v popisku tohoto videa. No a s tím, jaké byly ohlasy na první dílu, tak si myslím, že na tomto videu bychom mohli dát aspoň těch 30 lajků. No nic, to je všechno, vem si jídlo, pití a mně nezbývá nic jiného, než ti popřát příjemnou podívanou. Kámo, jak dlouho ještě? Už mě fakt bolí nohy. Už jsme tady. Jsme tady? Tak jo. Jo. Kámo, co to máš za apartmán, brácho? Dobré, a mám tady hnedka výtah. A jsme tady všichni, založete? Jo, Založete. A jedem nahoru. tak jo. A. Kámo, konečně jsme A tady. konečně. Konečně dáme Kámo, mi můžeš. ten výtah je brutálně pomalý, jinak děkuju. Je. Asi, kámo. To je horší než kaktus. Jo no. A tady jsme jeden mámala. Kámo, A jo? jaká náhoda ty vole. Ne, asi. Crazy. To se Kolik zase tě- protočil, kolik že tě jo? stál? Já jsem vyjel. Jo tak. Dobré, Tak jo. tak ty máš brutálně pěknou kuchyni. Jo. Kámo, to je Škoda, nemá brutální. žádné jídlo na stole, no to nevadí. To je masivní kuchyně. Nezbyl peníze. No hele, kde budeme chápu. spát? Kde budeme spát? Ty můžeš spát se mnou tady Okay. a Cajpy může spát u kaktusu. A ne, že Ale- ne, že se zase píchneš. Jo no. No, zkusím Dobré. to. Tak počkej, jdem si lehnout, Ok. protože já jsem celkem unavený, je přece Ok, tak jdem jo. si lehnout. Ano, přesně tak. Já si jdu ještě umýt ruce, tak vy můžete jít. Ok, tak pojď. Tak jo. Je. To je špatná postel. Jo, počkej. Dobrý. Už si vzul? Jo, kámo, jak dlouho se vzhůru? Nějakou dobu, já se tady mezi tím nachystal burgery. Na snídaní. Jenom Jak dva. kaktus se musel přesunout. Přesunu ten kaktus. Já jsem se Ej, hodně zase chci- píchl, kámo. Kámo, super, že jsou tady dva Já burgery, taky naopak. ale já nemám. Můžu si je vzít? Já nemusím snídat, já nemusím. Já si vyklidím oba dva. Ale sněz to normálně, jo, prosím tě. Tak Vem se si. pojďme jíst. Je dobrý, No. kámo. Jdeme povedle. Já se vytáhnu tady z lednice. Jak dlouho si vůbec A jo, já mám tady. Co? Jak dlouho si vzhůru? No, já s tebe musím Zuru, no asi o hodinku, asi nějak. Aha, já už jsem plný, kámo. Tak nech tak. Hej, Dobře, tak asi můžeme- Hej, no. já mám nápad, kámo, s tím, že jako po tom, co se No. stalo včera v té pizzerii, mě napadlo, kámo, že bychom mohli jít a jako nafotit to a dát to policii, protože kámo, tohle nemůžeme nechat jen tak být. Ano. Asi jo, he. No, já bych je zažoval za ten kaktus. Další věc. Přesně tak. No, Až jako bych, že možná na cestě tam by si mohl Cajpům koupit tu kolu. jo, Taky, no. já ti koupím to kolo. No jo. Nebo v tom automatu, bo tady nikde není moc obchodu. Jako to je pravda. Jo. Dobré, tak jdem do výtahu a půjdeme. Jo, den. Pojďte. Tak jo, jedem. Počkej, dolů, tak jedem. Yes. Ach jo, už jsme tady. Kámo. Ten výtah to je Konečně. fakt, kámo, že je brutálně pomalý. Je to hrozné. Jako je, no ale bohužel. Máš to tu pět. Nejsou pět, finance. Ne, ale jako ty si Jo. na ně vypadá jak kaďak, takže docela dobrý. Tak. Dobré, tak Jako jdem, asi tak, no. jdem pomalu. Jo, Jdem. V tom tom já ti potom koupím tu kolu, jo? Dobrý, už jsme tady. A jsme tady, ty, ne, už znovu ne. Kámo. Ale počkej, to okno už není zničené. Ale To okno už je v pohodě. Tam, A to je tam jsou krev? lidi, je tam krev. Ale Tak tam počkej, tam jsou lidi, vytáhni stojí foťák, vyfoť tu krev, dělej. Počkej, to je možná po mně, po tom kaktusu. Tak, už jsem to. Dobrá, pojďte. Odám tě. A, tady je hudba, he. A už jsou tady všichni. Jo, kámo, už A jsme jo. tady. Za A jo, Freddy se ten dívá jeden tak se- jako divně. Radši do něho No. nemlať, jinak se Jo, zase to- rozbije. No, Asi je to buk zase To vypadá jako jak anál. jsou tady... Dobrý, dobrý, dobrý. Hej, Dobrý. tak upřímně, kámo, jsme Dobrý. tady jenom kvůli jedné věci. Počkej. Jdem to nafotit, nebo?
Nebo hej, počkej, Asi počkej. jo. Ne, vrace, dělej, než tě všimne, vrace. Hej, já bych tady možná šel až potom, počkej, pojďte bokem. Ale, hej, ale proč, však on tady pracuje, však to můžeme jít. No A ale jo. počkej, Dobré. já bych tam možná šel. Já jsem můžu. No jo, ale tak jako, Jako večer? no večer by Jako to večer? možná lepší. Co? No A já tak tady... já bych jsem si udělal aspoň fotky těch animatroniků. Jo, tak udělej Já bych to fotku. klidně ještě otevřít, já mám od toho klíče. Hej, budem večer. Udělej fotku animatroniku. Ale, pořád, ale teďka tady je někdo jiný naši. A tu kolu mi kup teďka hnedka. Jo, počkej. Jo, koupím to kolu, ale tady na půl. To není automat na kolu. Počkat. Tak, vypadla mi ta kola. A tady máš. Super, díky. Co? To nepadá ve plechovce. To nevadí. Nepadá. No, dobré, máš fotce na animatroniky? Ne, to tady. Ty bys sem šel a vrátil bys, jo. A vrátil bys tam se zase večer. Jo, hej, tak počkej, půjdeme se tady nějak podívat a potom se to vrátíme. Ano, radši jo. Ok, tak dám. dám. No. Tak, jo, jsme tady. A no už bychom tady měli být, no. Ten bus tak rychle odjel? Od- What the fuck? No jo, a vidím, že asi věděli, že jsme byli nahoře. Jo, hej, myslíš? Asi nemusíme jít jako přes hlavní vchod, bo bude bez tak zase zamkle. No, Takže budeme... okej. já si zapomněl klíče, nebo jsem někde ztratil. Je to zamknutý. Počkej, Počkej. vyráž to. A je to. Tak. Super. Hej, já když tak, kámo, co je pěty, když to říkal, že si teď ztratil ty klíče. Kámo, já jsem ztratil úplně všechno po cestě domů, já nemám u sebe vůbec nic. Já taky ne. Já jsem po prázdnu. No, to jít, no dobré, jdem dál. První nafotíme ty růmky, potom se podíváme na pár věcí, jestli tam... Vykop to zase. Ten dolní. Počkej. Dobré, já to jdu vykopnout, jo? Počkejte. Hele. No. Pozor. Au, my Proč ten kaktus? Dobré, dej vyfoť to. Já to vyfotím, Michla. I ten plakát. Ser na plakát. Máš to? A proč mají v lednici? Dám. To je jedno. Tak zavřete. Pojď, jdem na záchody. Dobré, já už jsem to rozhýbal v To klidu. bolí jak... Vyfoť to. Dobré. Já se docela musím udělat pis, kámo. No, vyfoť to, dělej. Vyfoť to, ser na to, vyfoť to. Je to. Dobré, já se jdu. A mě to na bolí. Animatronici tam stojí. Pozor na ně. Dobré, v klidu, pojď. A půjdem tady do animatronici, pojďte. V animatronic room. Kamo, ještě, že nezačali chodit, to je... Bacha, hýbou se. Hej, bacha, Fakt. Máš Našel jsem houbu na nádobí. Já našel nůž, počkej. Oh my god, a jo. Nůž? Já našel redstone torčku. Běžte do roomky. Tady je monitor kamer, Ticho. A jo, kámo. Oh, je tu pizza moje. Vidím. Bacha. Zavři. Kámo, tak. Kámo, ticho. Oh my god, to bylo jen tak, kámo. Oni jsou z obou stran? Oni jsou super. Pane bože. To není. Jo. Dobrý, kámo. Jsou dva. A jdu pryč. Vás kouká. Odchází. Já se bojím. Hej, ty máš monitor kamer. Hej. Jo, dobré, tak já se ho vemu, počkej, tak. A já se, kámo. Jo. já se podívám, kde jsou, neodkryj to, já. Freddy, nalevo. Nalevo. Tady vlevo. Já vím. Já se fakt bojím. Kámo, ale už by mohli odejít Kam? na stage, reálně už jsou tady nějak dlouho, tak kámo. V první... Bonnie je na záchodě. Bonnie je na záchodě. Pojď dovnitř, ser na to, pojď dovnitř. Dovnitř radši, O, pojď radši jdou. Rychle. V kuchyni. Počkej, já se ananas. zkusím. Kámo, už by mohli odejít reálně, takhle tady nebyli předtím, že by kámo tady oba dva Počkej. byli. Funguje ten telefon? Ne, Já zkusím zavolat policii. Freddy je na stage. Ale Bonnie by mohl, Už ten telefon nefunguje do piči. zaž na stage. Už taky odchází. Jo, počkej, já se podívám, jestli šel na stage, vydrž. Podívej se. A nevím, která kamera je stage, počkej, sedmička. Bonnie a Freddy oba jsou v hlavním tom. Dobré, pojďme rychle vyfotit stage, Okay. dělejte. Tak, dělej vyfoť to Fotím. Rychle, nejde, rychle, vyfoť to. Je to. Otevři. Běžte Otevři ty nože. Běžte dovnitř. Daj dovnitř, že to. Zavři. Počkej, nechceme se kouknout ještě do těch animatroniků, jestli tam něco není v těch bednách. Nevím, počkej. Dobré, tak jdem do těch animatroniků. Jdem. Počkej, já se saď nepodívám, kde jsou. Vyfoť to teda, nebo podívej se.
Našel jsem houbičku na lubí. Já si vemu redstone torčku, ona se nebude hodit. Kdyby To je náhodou- kaktus? Jsem- Tady je banán. Pojďte, dělejte, máme to vyfocené? Jo, máme. Dobrá, Nevyfotil jsem to. tak to vyfoť rychle. Nemáš? Rychle to vyfoť. Je to. Hej, Už zase přijdu. Kde jsou? nevím, počkej, já se jdu podívat na kamery rychle. Počkej, musím zapnout ventilaci. Nemusíš. Koč, to směš zapínat ventilaci, fakt ticho. Na trojce nikdo není, 4 tež nikdo, 2 tež nikdo, 5 tež nikdo, 6. Kámo, ne, on zase vypadl proud. Ne, Ty kámo, vole. to máme dřev. Hej, ještě, že jsem si vzal tu recnou torčku. Hej, tak jak jsem možná šel podívat, jako jestli, počkej, musíme najít, jako jestli, Co plesk? hej, pojďte za mnou, musíme tady něco, Počkej, tady je hasičák, já ho vezmu jako na sebeobranu. Dobrá. Počkej, víš co, zkusíme, to jsme zkusili předtím, ale podle mě teď mu jak opravdu, pryč. Co by si ty hlasu, Nechte Dave? tam, O, bojí tam kouká na kameru. Kouká na Kámo, kameru. Bonnie, budu to koukat. Počkej. Hej, musíme to tady nějak projít, ale počkej, je tady furt ten bon. Dobré, v klidu, pojďte. Zkus to rozbít, pojď sem. Dave, pojď zkusit rozbít okno. Ale podle mě už nepůjde s tím, že... Počkej. Ne. Ty vole, nějaké jiné sklo mají. Počkej. Ne. Pojďte. Jo, to je to protezované sklo. Hej, tak počkej, musíme se tady podívat, jestli tady není něco, čím by to Počkej, šlo. já si kouknu do kuchyně. Počkej, oni tady mají kolo, Počkej. já musím vzít. Ticho. Počkej, byl tady ten... Hej, asi. Počkej, pojď sem, au, pojď sem, pojď sem. ticho, mě bolí noha, au, Já se za tu kolu. au, to bolí, ježiši, au, to ještě z toho pádu, Jo, jsi v pohodě? jo, Já jsem v se za pohodě, ty kolu. jo, vzal si skoro, dobré. Co jsi říkal, Dave? Hej, tady ten koberec tady nebyl. No, ne, počkej, já ho zkusím přendat, vydržte, počkej, Ježiš, to bylo, to je nějaký trapdoor. Počkej, tak pojď, Pozor, nepropadni se, kámo. Počkej, já se kouknu, se hýbají animatronici. podívej se. To nejde počkej, Stojí co? tam. Já to nemůžu jo, můžu, dobré. Tak co? V pohodě? Nejbou se. Dobré, pojďte. Nehybou se, jsou v Pojďte pohodě. všichni. Počkej, já tady zavřu. Tak, pojďte všichni. Od Dělejte, spohnu. pojďte všichni, dělejte. Tam, Dělejte. Počkejte. Tak, pojďte, dělejte. Jdeme dolů? Jo, pojďte. Pojď dolů. Běžím, Pojď dolů. Rychle. Tady jsou nějaké kabely. Ještě Počkej. komorníci na Kámo, spíku. co to je? Ty to musíte Kabely, znát. dělejte. To jsou nějaké kabelovny, nebo co to je? To nás tady nikdy nebyl. Počkej. No jasné, počkej, Vole. tímhle tohle nahodí elektřinu, ale počkej, čím to vydržte? Tady, čekej, v těch krabicích nic není. Tady tež ne. Tady tež ne. Počkej, pojďte všude prohledat. Já umím jakoby zapojovat a odpojovat tady něco Našel jsem kleště. Počkej, vydrž. To je můj strýda. Co to, počkej, já to vyfotím. To je můj strýda. A děj. Rychle. Je to vyfocení. Yes. Čekej. Tady jsou další kleště, výborně. To je nějaká knížka. Pojď sem. Počkej, já to přečtu, ukáž, dej mi to, já to přečtu. 23.2026. Počkej, 20. Počkej, já to přečtu. Ahoj, jestli toto čtete, tak zdrhni. Nezbývá moc času, než se tu vše WTF. Jsem zaseklej ve smyčce a vidím furt to stejné. Pro další lidi jsem napsal tuhle knihu, dokud můžeš, tak zdrhni. Je to jediná tvoje záchrana. Pár tipů. Taky pár tipů. Animatronici jsou 3 tečky. Hodně slepý a vidí špatně, takže ti stačí se schovat za něco malého a oni tě neuvidí. Vydávej co nejméně zvuku a dávej si na vše bacha. Vše, co tu najdeš, si vem sebou, nahlaš to co nejdřív policii, ať skončíš jak já. Už nevím s tvrdým i, tak crazy, jak dál pokračo minus 3 tečky. A potom, kámo, tady na poslední stránce jsou nějaké, ty kdyby prostě rozpadla stránka, počkej, přečti si to, Dejva. Počkej. Přečti si to. Já možná Úplně vím, tu kdo poslední tohle stránku. Úplně to, Mě o tom říkal manažer. no, je to podepsané Ono to bylo ve nějakým smlouvě. manažerem. Přečti si Podívej se. Já to musím se na to rychle podívat. tu poslední stránku přečtěte. A jo, ona je nějaká... Počkej, tohle rukopismo nějak znám. No to je jedno, počkej, já mám ty kleště, já jdu, se počkejte, vypnu. pojďte se mnou opravit Kolik se ty, tady zaměstnanec? počkejte, Já já tam si jdu, nechám tu knížku radši. jo, já tam jdu, počkej. Pozor, a pořád nedostaneš ráno, pozor. Počkej, si tu masivní podrž tu černou torčku, kolu. prosím. Držím. Mně to nefunguje, počkej, hoď mi to.
Já si dám do druhé ruky. Vydrž. Tak, dobrá. Neumři, kámo. Tak, počkej. Tak, dobré, je to opraveno. Konečně svítám, můžu dát pičtu. Dobré, tak pojďte nahoru. Můžu být. Nebo my s Sebem bychom mohli zkusit otevřít tady ty dveře, když mám ten hasičák. No dobré, nebo počkej, tak já zkusím. To respektuju, kámo. To nejde. No dobrý, tak, Tak- buďte tak my to tady, já jdu zkusíme. nahoru. Přijdu pro vás okej, tak za tak 3 čus, minuty, čus. já jenom rychle Respekt, čeknu, jestli kámo. někdo není a vrátím se. Jestli. Jo. Respekt, Dobrá, respekt. Tak, jdu nahoru, tak. Snad, kámo, nepotkám teď animatronika, bo by mě asi šlak trefil, dobré, tak jo, jdeme, tak.